Make no mistake, we will be tested at every turn. But if we stay on our guard, we might just survive. Now then, are you ready? Then let's journey into Ongoro Crater. Zdravíčko, dobrodruzi, vítejte všichni zpátky tady na naší výpravě do Ongora. Doufám, že se máte dneska hezky. Sorry, strašně se omlouvám, že jsem včera vynechal epizodu. Měl jsem hold jeden z těch dnů, kdy člověk je v jednom kole, kdy se nedokáže ani na chviličku zastavit, takže jsem se k tomu bohužel nedostal, ale naše výprava pokračuje. To víte no, i hold zkušený průzkumník, jako je tady váš milovaný Tomík, si občas potřebuje dát den pauzu, i když trošku neplánovaně. Hele, bando! Pojďme si trošku zamágovat, co je na to? Jako je to moje nejoblíbenější klasa, což je hlavní důvod. Žádný konkrétní vedlejší důvod ani nemám. No a připravil jsem právě dva deky. Tyhle tři nahoře a tenhle jeden dole, ty jsou starší, ty už jsme je viděli během téhle série. No a tyhle dva, co jsou tady takhle dole zašitý, ty jsou právě nový. Hele, pojďme se jako první podívat na tajnou stkaření. Myslím, že už z toho názvu vyplývá, o co tak asi půjde. No a jednoduše je to dek, co hodně se snaží souhrát s těma secretama, s těma tajnostkama, jako je právě Ice Block, který jednorázově zamezí naší smrti, jako je Counterspell, který zablokuje nepřítelovo kouzlo, jako je Mana Bind, nová karta v Ongoru, která právě skopíruje kouzlo, co nepřítel zahraje a dá nám kopii, která je úplně zadarmo. Mirror Entity, úplná klasika všech klasik v Hearthstoneu. Prostě, když nepřítel zahraje potvoru, tak my mu ji skopírujeme. Samozřejmě výhodnější u těch potvor, co stojí víc jak 3 body many, že jo, to je snad očividný. No a jelikož tady je hodně secretů, tak tady je samozřejmě hodně karet, co s těma secretama dokážou souhrát. Jednak jsou tady karty, co je zlevňujou, nebo co je spíš teda dělají úplně zadarmo, jako je tady ten malej vidřiduch, 2 jednička za 1 bod many, no a další secret, co tenhle tak zahráme, bude úplně zadarmo. Úplně podobně Kirin Tor Mage, 4-3 za 3, další secret, co zahráme, bude stát 0 bodů many. Jo, takže to dokáže docela ty secrety hodně potom pohnat, protože když třetí tah člověk může schodit tady Kirin Tor Mage a k tomu ještě nějaký ten counterspell nebo tak něco, tak rozhodně to je takový, jak já rád říkám, nátlak. Zase úplně podobně, karta, co souhraje s těma secretama, Medivh's Valley, 2-3 za 2, a pokud kontrolujeme, pokud aktuálně máme aktivní secret, no tak můžeme čemukoliv způsobit 3 body poškození. Arcanologist prostě potáhne kartu a ta karta bude secret, jednoduchý, hele bando, vůbec nic na tom není. A zase úplně podobně, jo, vidíte to téma, prostě secrety, úplně podobně, tady je 5-5 za 6, Cabal Crystal Runner, která je levnější o 2 body many za každý secret, co jsme tu hru zahráli. A podobně, opět. Musím znít jako rozbitá deska, ale i Tyrael Arcanist. Pokud kontrolujeme secret na konci našeho tahu, no tak získá +2/+2. Jo, takže víceméně tenhle deck se snaží co největší hodnotu získat ze secretu, no a právě to, že ty secrety jako takový pohánějí další karty, co máme v tom deku. Bando, pojďme tajnůstkařit. A? Anduin! Na nějakého kněze jsme tady v té ungorské džungli nenarazili už fakticky dlouho. Tak jo, hele bando, necháme si jeden secret pro případ, že bychom vytáhli nějakou tu kartu, co je zlevňuje. No a myslím, že jinak ten zbytek může padat zpátky do deku. No, heleme se, vidíte, Tomík dokáže plánovat předem. Ale i tak si myslím, že zatím počkáme, jo, protože ačkoliv rozhodně by nám to získalo nějaký tempo, tak nechceme ideálně skopírovat nějakou jeho levnou potvoru. Chceme počkat, až budou ty potvory stát průměrně ty 4-5 bodů many. Pojďme objevit kouzlo, tady s nejveselější knížkou na světě. Jenom se na něj podívejte, na toho neřáda. Ten má radost, že vůbec může existovat. OK, dobře. Existuje způsob, jak tím můžeme toho klerika zabít, když mi jde. Neexistuje, co? To nevadí, víte co? Pojďme udělat tohle. Je to takový pomalejší tak na naší straně, že jo, o tom žádná. O tom asi se nemusíme moc dohodovat. A chtěl jsem ideálně zabít toho jeho klerika, než si ho právě, nebo tu kleričku, než si ji stihne právě vyléčit, ale tak, co se ho dá dělat?
No, díky tomu, že léčil, tak to znamená, že mu nezbývá dost many na nic jinýho. Já miluju, jak vždycky začnu něco říkat, ono se to v průběhu toho mýho vyprávění úplně změní. Okej, další kouzlo bych si přál. A vidím to tak, že příští tak následovně použijeme minci, což nám dá celkem 5 budu many, schodíme arkanistu, schodíme tady toho lakeje a k tomu schodíme síkry, což znamená, že budeme mít na desce 2 jedničku, no a na konci našeho tahu 5 pětku. Což myslím, že by solidně mohlo vybalancovat to, že teďka těch prvních několik tahů pro nás bylo přece jenom pomalejších. Fajn, zajímavý, bohužel nám to nevíde manově. Takže uděláme něco takovýhleho. Jo, zároveň se dostáváme do té fáze hry, kdyby třeba tady Sveta 2988, pěkný číslo, skoro se blížíš tomu mýmu. Ale kdyby mohl začít schazovat takový ty dražší potvory. Opět, my chceme tu hodnotu, my jsme chamtiví po té hodnotě. Co to bude, Sveto? Okej. Nepříjemný, ale očekávaný. Hold. To jen Shadow Word Death je kouzlo, co se taky objevuje, že jo, v mnoha těch prísních decích. Hlavně kvůli tomu, jak takový verzatilní, kvůli tomu, jak použitelný je. Ve víceméně každý situaci. No, na druhou stranu se fakticky řítíme do té fáze hry, kdy nepřítel tady má dost budu many. My teda taky, jsme o jeden pozadu. Ale víceméně to znamená, že teda teďka je šance skopírovat nějaký velký potvory. Za předpokladu, že by neměl žádnou další pomocnou kartu, žádný další pomocný kouzlo v ruce, tak aby zabil toho arkanistu, tak by musel do něj naházet všechno, co má na desce, což znamená, že bychom mu ji potenciálně hezky vyčistili. Samozřejmě šance, že bude mít nějaký ten removal přímo v ruce, jsou poměrně veliký. Veliký, vysoký. Okej, dobře. Furt to znamená, že by musel obětovat všechno. Tak je to 3-2, jo, jako nad tím nos ohrnovat nebudu, ale nebudu lhát, když řeknu, že jsem rozhodně čekal v něco lepšího. Ano, protože teď ji můžeme odbouchnout. Kamaráde, popravdě, myslím, že tohle byl špatný tak na tvojí straně, jo. Jako já nejsem žádný expert, já bych asi neměl kritizovat, jo, ale myslím, že jsi měl spíš obětovat toho úzáka. Potáhněme karty. A myslím, že mu odbouchneme tu 2-1, jo? Než se to začne vymykat kontrole. Dobře, takže případně příští tah bychom mohli udělat takový menší kombo. Mohli bychom schodit Kirin Tormage, což znamená, že Counterspell byl potom zadarmo, což by se hodilo několik tahů zpátky, když na nás házel ty Shadow World Death. No ale potom bychom taky mohli tady získat 3 body poškození a k tomu ještě 2-3. Jo, takže musím říct, že tady Sveta na nás hází pěkný nátlak, nedává nám moc času na oddech, ale nemyslím, že nutně jsme úplně v háji. Dobře. Dobře. Nenapínej mě, kamaráde. Já chápu, že o to musíš popřemýšlet, to je důležitý tak pro tebe. Nerozhodně. To nebyla špatná volba na jeho straně, si myslím. Jo, jednak už má velkou desku, docela si ji buduje, tak tu moji trošku zhatit je pro něj docela rozumný. Kolik máme many? 7. To bude 3, když mu všechno zmrazíme. To bude 6. A tohle bude zadarmo. Takže nám nezbyde na toho poslíčka, ale to nevadí, to nutně nevadí. Já myslím, že to teďka nutně nepotřebujeme. Důležitý je, že nemůže teďka použít jedno z jeho blbých kouzel, který nám hezky právě tady zhatili náš postup. Tady to budování toho našeho impéria na naší straně desky. Okej, přijatelný. Co to bude dál? Přijatelný. Já vím, že v tom deku je někde Doomsayer. Aspoň myslím, že v tom deku je někde Doomsayer, jo? Takže kdybychom ho vytáhli, tak bych se fakticky nezlobil. Kolik máme poškození v ruce? To je 4, to je 10, 16, 17, 18, 19, 20. Ne, tak úplně dost na to, aby jsme šli přímo po obličeji. Kor, když on se může léčit, že jo? A, takže provedeme něco takovýhleho? To znamená, příští tak, Fireball,
Sem. Fireblast? Taky sem. To znamená, že budeme na... 3 bodech many? No, to si budeme nalhávat, nevidím to moc pozitivně, jo, pro nás. Existuje šance, že můžeme přežít? Dobře, bando, pojďme počítat, počítání s Tomíkem. Uděláme 6 sem. 4, 5, 6, 7. Když to uděláme dobře, tak nám jedna naše potvora může přežít. Takhle. Fireball. To znamená, že na desce má 1, 4, 7, 12. To znamená, že použijeme Weaponize. A jednu jeho potvoru zničíme, když na nás zautočí, čili doufejme, že zautočí tou 5-5. Normálně mě tady po čele teče studený pot, jak jsem z toho tady na nervy. Dobře. Dobrá volba pro nás, protože nezautočil tou potvoru, co má nejmenší útok. Tou, co je pro nás nejmenší hrozba aktuálně. Jde po tom obličej, což mě dává vědět... Což mě dává vědět, že možná má nějaký plošný útok. Kamaráde. Nemusel jsi mě napínat, hele. Nemusel jsi mě napínat, když bylo jasný, že mě tady normálně zmlátíš do kulatýho trianglu. Tak co už no, co se ho dá dělat? Tak jsme si moc teda nezatajnou zkařili, co? Tak pojďme se tomhle po tomhle žhavém nápadu. Ne. Pojďme se po tomhle žhavém zápase taky trošku schladit. Ach jo, to mě mrzí, protože to je zrovna dobrý deck. A Liadrin! Tak jo, tenhle druhý deck je takový tradiční Freeze Mage. On teda totiž prošel teďka takovou velkou změnou, že jedna karta, co v něm byla často hraná, Icelands? Myslím, jmenuje, už není teďka hratelná ve standardu, takže na to právě tady mrazivý mage hodně utrpěl, no ale takovou základní podstatou tohle druhého deku, co budeme dneska hrát, je, že víceméně chceme zdržovat do té míry, než právě můžeme použít Alexstrasu. Dobře, než můžeme právě použít Alexstrasu, aby jsme nepřítele shodili na 15 bodů zdraví, no a potom je účelem mít v ruce tolik kouzel, aby jsme ho další, tolik útočných kouzel, jako jsou Firebally a Frostbolty, aby jsme ho příští tak mohli jednoduše dorazit. Jo, takže je absolutně mizivá šance, že pokud vyhráme, tak to bude před menším než 10. tahem. Takže je to rozhodně takový pomalej deck, což nutně... Má 4 potvory a 1 kouzlo, dobře. Což nutně není úplně dobrý v téhle metě, protože Hearthstone je taková agresivní hra posledních pár let. Proč ne? Můžeme potáhnout secret, který kdybychom teda chtěli, tak potenciálně můžeme hnedka zahrát příští tah. No a právě spousta těch secretů, co jsou v tomhle deku, jsou taky takový defenzivní ice block, že jo, zabrání naší smrti. Je tady ice barrier a prostě získáme 8 bodů brnění. Jelikož tohle zdržovací deck, tak by neměl být ani takový velký problém to, že oponent má teďka ty posílený potvory, jo, z těch jeho tady outfitrů a tak. Jenom by to chtělo vytáhnout nějaký ty mrazivý efekty, no. Tady jsou právě, já jsem si to asi spletl, no. Tady jsou karty jako Doomsayer a tak, ne, v tom předchozím deku. Já tady teďka nalevo nemám ten ukazatel těch karet, než ho edituju do videa. Ale rozhodně teda posiluje ty jeho potvory pěkně. Naštěstí pro nás to není takový problém. Zatím to není problém, je dost dobře možný, že se to hodně rychle vymkne kontrole, co si budeme nalhávat. Tak jako, víte co, tady jde o to, že se chceme dostat prostě na ten 10. tah, jo, a vytáhnout karty, co potřebujeme, a zároveň ty karty nepoužít takhle na náhodný potvory, jako jsem právě udělal s tím Frostboltem. Ideálně bychom teda potřebovali mít v ruce 2 Firebally a 1 Frostbolt. Protože Fireball stojí 4 body many, že jo, takže bychom měli 2 za 8. No a Frostbolt potom stojí 2, což by znamenalo, že bychom to kombo měli za 10 bodů many, jo. To znamená 9. tah, Alexstrasa, 10. tah, potom Frostbolt. Frostbolt a ty 2 Firebally. Dobře, příteli. Já to vidím tak, že potáhneme secret. A vidím to tak, dobře.
Dobře, a vidím to tak, že použijeme tu bariéru, jo? OK, myslím, že tu desku, nebo osud naší desky, můžeme nechat v jeho rukou, protože víceméně nám o to nejde, nám jde fakticky jenom čistě o to zdržování. No a navíc, pokud tihle dva umřou, tak potáhneme dvě karty, že jo, jednu z každého toho death rattle efektu, což znamená, že bude větší šance, že potáhneme nějaký ty fireboly a takovýhle různý blbůstky. Se předveď. A jdeš tě kastameru. To bude písničku, kterou se nechám zahrát na svatbě normálně a všechny vyděsím k smrti. Tak jo, kamaráde. Nějaká posílená karta? On jak to září, no, tak je poznat, že to je ta posílená potvora, což je dobrý. OK. Dobrý je, že taky, paráda, dobrý je, že se taky snaží hodně vyčistit tu naší desku, jo, takže tím pádem on neutočí přímo na nás, což nám dává větší šanci na přežití. A tady je Tony, vítej. 4, 6, 10. Existuje malá šance, že by nás dokázal tenhle tak zabít, já myslím, že skoro mizivá, jo? Tak pojďme potáhnout další kartu. Skvělý, naprosto skvělý, pro nás je to, že už máme ty dva fireboly, jo? Čili kdybychom vytáhli ten jeden zbývající frostbolt, tak to znamená, že už na ten desátý tak budeme ready. Skvělý. Máme druhou bariéru, jo, což znamená, že celkem díky ní můžeme jakoby získat zkombinovaný s tou první 16 bodů zdraví, což definitivně není k zahození. Co to bude, příteli? Taková největší hrozba pro nás bude v 8. tahu Tyrion, protože to je pro něj hodně silná karta. Jako takhle, tam nejde o ní o to, že Tyrion by měl taunt. Ale tam jde o to, že potom, když Tyrion Lannister zemře, když už jsme u té hry o trůny, tak mu dá ten 5-3 meč, což samozřejmě potom je velká hrozba pro nás, že jo? My chceme zdržovat, ale taky máme omezený zdržovací kapacity, to jako nejsme všemocní. Tohle by bylo 3 body many, 5 a potom by nám zbylo jenom na tohle. Pojďme objevit kouzlo. Extrémně lákavý. Na druhou stranu, jako ten polymorf je taky lákavý, jo, kdyby schodil nějakou fakticky nesnesitelnou hrozbu pro nás. OK. A vidím to nějak takhle. To je lepší. Do toho krába nepůjdu tý 4-3. Jo, by to nějaký ten Flamestrike, nebo nějaký ten Blizzard, no, protože, ačkoliv jsem říkal, že bychom měli být víceméně schopní zdržovat dost dlouho, tak přece jenom ta jeho deska se začíná většinou, nebo se začíná poněkud vymykat kontrole. Máme nějaký ty bariéry, máme ty dva ice bloky. Ale to nás taky nezachrání věčně, jo. Zvlášť, když jeho potvory potom začnou být 10 desítky díky těmhle zatraceným, zpropadeným buffům. Hezký, no. Jak se objev elementála, kamaráde, proti tomu víceméně nic nemám. 9. tah, teda bude Alexstrasza. Problém je, že my potřebujeme, aby on použil ten jeden náboj, ten jeden výboj na týho zbraně, jinak ho to vyléčí. Posluš si, kamaráde, hele, jo, upřímně, ta tvoje deska vypadá tak, že ať tam hodíš teďka cokoliv, tak víceméně mě to moc neovlivní už. Čtyři, šest, deset, jedenáct, 16, 18, 22, 22, tohle by bylo potom pro nás 3 bodů zdraví, kdybychom použili tu bariéru. On by měl 22 bodů poškození minimálně, my bychom měli 32 bodů zdraví. 33 bodů zdraví, Tomínku, nauč se počítat. Protože já chci schodit toho Tonyho. Protože nám to dá další fireball. Jo, díky tomu, že sešleme kouzlo. No a hlavně mě jde o to, nejde mě tak ani o ten fireball samotný, ale jde mě hlavně o to, že když bude na desce Tony, tak to je hodně, hodně velká hrozba pro něj. To je karta, která má prakticky taunt, protože nikdo ji nenechá okay. Nikdo ji nenechává většinou žít, každý se jí chce zbavit co nejdřív, z hodně dobrýho důvodu si myslím, takže pomocí Tonyho bych ho chtěl právě trošku zdržet. Jestli bude mít požadovaný poškození v té ruce, tak budu tak neuvěřitelně smutnej. Tak budu tak strašně litovat, že jsem neseslal ten pitomej ice block. Tak budu tak strašně emo z toho.
No tak, kamaráde, je to očividně potvora, není to očividně kouzlo, jo. Jelikož se to třpití tady. Kamaráde, tohle mě nedělej, no tak. Buď to na tu desku něco schoď, nebo mě prostě třískni do toho obliče, zmlad mě tady Tonyho a přeskoč svůj tah. OK. Solidní volba na tvý straně. Takže my jsme teďka čistě v tom zdržovacím režimu. To je prakticky to absolutně nejlepší, co jsme mohli potáhnout, dobře. A teďka. Myslím, že použít toho Medivh's Blade na to, aby jsme šli po obličeji, je chyba. Protože když použijeme Alex, tak stejně, že jo, z toho obličeje nic nebude, protože ho stejně tak jako tak sundáme na těch 15. Tohle je 6, 12, 18, 6, 12, 18, 21, 22. Já myslím, takhle, kolik on má na desce poškození, to je 9, 14, 15, 19, 21, 25. Tak jako když mu zabijeme toho elementále, jo, tak to je víceméně jedno, protože to stejně už žádný rozdíl neudělá. Nechme si toho, Valeje, jako takovej menší frostbolt, jo, pokud si udržíme ten secret teda. Dobře, důležitý je, extrémně důležitý je, že máme ten ice block, což víceméně znamená, že je absolutně mizová šance, že ho tenhle tak aktivuje díky tomu, že má všechno zmrazený, no a tím pádem by neměl být problém pro nás příští tak se slotu Alexstrasu, no a následovně si zachovat ten ice block. Fajn. Skvělý je, že použil to kladivo. No, pěkný teda. Čili říkám, jako ačkoliv můžeme možná něco málo na týho desce zlikvidovat, jo, tak rozhodně to není nic, co by nám teďka nějak pomohlo. Takže takhle a definitivně můžeme potáhnout kartu. OK. Bylo by hezký toho Doomsera mít tehda, kdy jsme měli tu Frostnovu, tu mrazivou Frostnovu, která je tady, ale co se holdá dělat? Problém je, že on nám teďka aktivuje ten ice block a tím pádem si myslím, že pokud nevytáhneme ten frostbolt, jo, tak ho nedokážeme příští tak zabít. No, takže několik možností. Mohli bychom vytáhnout Frostnovu. Nebo jednoduše, že jo, Frostnovu potom s kombinací s Doomsérem, znamená, že mu zmrazíme všechny potvory a na začátku jeho tahu potom se zlikvidujou. No a nebo prostě jednoduše, sešleme další ice block, sešleme jeden fireball, Medivh's Blade do obliče, no a potom příští tahu dokončíme dalším nebo jedním nebo dvouma fireballama. Posluj si, kamaráde, hele, to víceméně tvoje deska mě už nezajímá. Dobře, ice block, jo, jinak nepřežijeme. A jak říkám, Fireball to bude 6, díky tomu, že máme aktivní secret, tak Medivh's Valley bude další 3, což znamená, že další Fireball ho příští tak zabije, pokud se náhodou nějak vyléčí, tak máme Pyroblast. Problém je, že paladinové mají docela silný léčivý kouzla, jo, takže kdo ví, člověče. Je to tak jako půl na půl, jo, je to... Jsme nejlepší, bando! Jsme nejlepší! Začínal jsem se bát, člověče! Začínal jsem se bát, že bude mít něco jako takový ten Leon Hands, který vyléčí 8 bodů zdraví a potom potáhne 3 karty, nebo dokonce Forbidden Healing, který použije veškerou jeho manu a vyléčí mu dvakrát tolik zdraví, kolik many použil. Ale víte co? Nakonec to všechno dobře dopadlo. To znamená, že naše výprava do středu ungorského krátera může pokračovat. Bando, zítra nás totiž čeká finále. Ještě jednou se omlouvám, že jsem včera vynechal tu epizodu. Měl jsem, říkám, takový nabitější den. No ale aspoň to znamená, že nám to finále spadne hezky na sobotu, což bude takový pěkný, taková pěkná víkendová událost. Hele, bando, díky vám všem, co jste se mnou zatím vydrželi u téhle série. Čeká nás totiž teďka cílová rovinka. Děkuju moc za sledování a já se budu těšit zase příští další epizody. Do té doby se ale všichni tradičně mějte naprosto krásně. Ahoj.